Vážení přátelé, milí spoluobčané, vítejte u dalšího dílu vysílání Zeptejte se na radnici. I dnes velmi rád odpovím na vaše dotazy. Pojďme rovnou k ním. Vážený pane starosto, mám dotaz. I když se nejsem jistá, je-li řešení ve vaší kompetenci. Vyjíždíváme často z ulice Revoluční v Borovině na hlavní silnici, směřující z ulice Pražská dolů k bývalé továrně Bopo. V místě křižovatky je z důvodu, že rohový dům má zahradu a na ní těsně u plotu v sezóně často vysoké rostliny, například slunečnice, velmi omezený výhled. Navíc vozidla na hlavní silnici často bohužel nedodržují předepsanou rychlost. Bylo by možno křižovatku osadit zrcadlem proti výjezdu z ulice Revoluční? Děkuji za ten podnět, podíváme se na to, umístění zrcadla prověříme. Jinak, co se týče té předepsané rychlosti, mnohdy je to spíš pocitová záležitost, než že by ta rychlost skutečně byla více než 50 km v hodině. Můžeme i to nechat prověřit městskou policií. Pane starosto, na ulici Sucheniova se velmi málo odklízí listí a před domem číslo popisné 28 máme ucpaný kanál. Mohlo byste to prosím prověřit? Už bylo předáno k prověření, kanál bude vyčištěn a na to listí se podíváme. Pane starosto, chtěl bych se zeptat, jestli by se mohlo udělat přechod pro chodce na ulici doktora Antonína Hobzy. Když se vyjdou schody od Libušáku, tak tady chybí schodníku právě přechod. Chodí zde hodně lidí i školáků. Děkuji za ten podnět. Tuto záležitost už jsme několikrát prověřovali. Vždy jsme narazili na nesouhlasné stanovisko policie České republiky. Znovu jsme to prověřili. Z hlediska policie je tam velmi malá frekvence chodců a z jejich pohledu ten přechod tam nutný není. Pokud by tam byl vybudován, tak by muselo dojít k úpravě fyzické té silnice, musel by tam být vybudován ostrůvek a podobně. My to prověříme, navíc je to ještě komunikace krajská, takže dáme i podnět na krajskou správu družbu silnic, aby nám dali jednoznačné stanovisko. Pane starosto, ráda bych se zeptala na plánovanou výstavbu skateparku a pump tracku. Prosím o informaci, kdy je plánováno jejich vybudování a zprovoznění. Současné možnosti pro jízdu na freestyleových koloběžkách nejsou v Třebíči ideální. V Borovině je minipark pro pár dětí a zájemců je rozhodně více. Starší park pod mostem u bazénu Laguna je již v katastrofickém stavu a především toto místo není pěkné. A následně pár překážek na Hvězdě. Také i bike park u bazénu Laguna by potřeboval důkladnou kontrolu stavu a opravu některých prvků. Takže skatepark a pump track bychom rádi vybudovali na přelomu let 24-25, spíše v roce 25. Aktuálně probíhá projektová příprava. Všechno by mělo být u okruhu Bažantnice Zámiš, kde je na to ideální prostor. Studie je hotová. Aktuálně probíhá projektová příprava. V příštím roce bychom rádi získali finanční prostředky. Co se týče bike parku u Laguny, tak tu má ve výpůjčce místní spolek, který se věnuje těmto aktivitám a záleží na něm, jak ty překážky budou upraveny nebo ne. Ty nejsou ve správě ani majetku města. Pane starosto, před časem na začátku září bylo rozloučení s Polankou, ale zatím se nic neděje. Kdy prosím začne stavba? Tak stavba započne na jaře příštího roku, aktuálně probíhá výběrové řízení. Ta stavba bude od dubna roku 24 s tím, že v červnu 25 by Polanka měla být v Novém Hávu otevřena pro veřejnost a součástí jednak rekonstrukce samotné Polanky, bazénů, bude vyhřívaná voda, zázemí, bude tam dostatek i zázemí pro rodiny s dětmi, budou tam nové restaurace či výdejní pulty. Zkrátka dostane to úplně nový kabát, tak součástí toho bude i nový most přes řeku Jihlavu, protože Bailey Bridge, který tam je, už také má své nejlepší za sebou a bude nahrazen novou lávkou. Vše by mělo být vyprojektováno a postaveno tak, aby to na sebe navazovalo. To znamená, s otevřením Polanky bude i nová lávka. Dále zde mám dvě pozvánky. V první řadě bych vás chtěl pozvat tuto sobotu na okruh Bažantnice Zámiš, kde budeme sázet alej
kde budou lípy velkolisté. Ta alej bude mít 60 stromů. Vy jste prostřednictvím sociálních sítí si mohli adoptovat nějaký strom. Byl o to obrovský zájem. 60 zájemců prvních bylo uspokojeno. Dostanou adopční certifikát a budou si moci tento strom zasadit. Kdo by se na to chtěl podívat, proběhne to v sobotu 4. listopadu od 10 hodin právě na okruhu Bažantnice Zámiš mezi Bažantnicí a Zámišem. Budeme hledat i další lokality, abychom v těchto aktivitách mohli pokračovat a aleje sázeli podél cest pravidelně. A další pozvánka je na 11.11. v 11 hodin a 11 minut na Karlovo náměstí svatomartinské slavnosti. Přijďte ochutnat nejenom svatomartinské víno, ale i třeba pečenou husu. Zkrátka užít si ten krásný den. Je to sobota a myslím si, že to bude stát za to. Tolik vaše dnešní dotazy, děkuji vám za ně, pozvánky, užívejte krásné podzimní počasí, stojí to za to, choďte ven na procházku, příroda je nádherná, listy, které hrají všemi barvami, zkrátka vybízí ke krásným procházkám. Užívejte si to, buďte na sebe milí, hodní, usmívejte se a mějte se rádi.